Toto video je takový mimoplánový a vzniklo na základě mého náhodného objevu. Mám zde teda Jouty s ledpáskem, o kterým natáčím už asi třetí video tento víkend. Včera večer jsem ho vyrobil a při dnešním pokuse s audiomodulací, který jsem natočil a nahrál na YouTube taky, jsem náhodně zjistil, že když se paralelně k rezistoru do báze zapojí dioda, tak se výrazně zvýší výkon. Takže když je tímto způsobem paralelně s rezistorem do báze zapojená dioda tak, že ho v jednom směru přemostí, tak LED diody svítí výrazně víc. Zapojil jsem to na multimetr a zjistil jsem, že místo těch 7,5 V, které jsem naměřil ve videu o měření, je tam asi 8,4. Takže o celých 0,9 V jsem si pomohl. V případě, že se rezistor úplně přemostí drátem, tak se jas naopak sníží, ale zde se zvýší. Rád bych upozornil na to, že tímto se transistor přetěžuje, trošku se zahřívá, ne teda moc, ale mám zde poměrně výkonový transistor H945P, který to z těch 1,5 V nějak vydrží. Vidíte, že zde mám diodu, nicméně už to takhle svítí asi 6 hodin a pořád to svítí, což znamená, že se transistor asi nepoškozuje. Ale na vyšším napětí tento postup nedoporučuji. Takže doufám, že jsem pomohl lidem, kteří si hrajou s Joultyfama a dal jsem jim tip na určitou předělávku, která vede ke zvýšení výkonu.